Úspěšní lidé se vyznačují tím, že se rádi hezky oblékají a za všech okolností kladou důraz na své vystupování a svůj vzevnějšek. Kladou na to důraz proto, že si uvědomují, že to je jejich vizitka. Že právě ten první dojem, který v člověku zanechají, se už dá pak těžko změnit. A podobné je to s vaším domem. Právě takovou vizitkou u vašeho domu je vaše předzahrádka. Mnozí z vás máte váš vysněný dům, po kterém jste dlouho toužili, a právě ten prostor u vstupu je takovou vaší vizitkou, takovou první bránou, kterou si ten člověk, ten návštěvník zapamatuje, když k vám přijde. A právě tomuto prostoru bychom měli věnovat náležitou pozornost, protože tady máte vepsáno, kdo tady bydlí a jakého je nastavení. A protože si velice dobře uvědomuji, že osázet tento prostor něčím zajímavým není vůbec lehké, neboť developeři při stavbě domu většinou dbají na to, aby ta zadní strana domu byla směrovaná na jih, aby byla osluněná, a pak ty předzahrádky končí ve stínu či polostínu, tak právě proto je třeba pečlivě volit nějakou zajímavou skladbu dřevin, rostlin, která upoutá to oko návštěvníka na první pohled v té předzahrádce. Pojďme tedy společně vytvořit ve vaší předzahrádce nějaký kouzelný prostor, kde to roste, kvete a voní.